Čau lidi, já jsem Jak a vítám vás u mého dalšího videa. A dnes jsem se inspiroval tímto komentářem. Nechceš udělat samostatné video o přijímačkách a obecně i o škole, na kterou chceš jít? A protože ani na jednu školu, kam chci jít, se nedělají přijímačky, tak tohle video bude pouze o tom, kam chci jít na školu. Na začátek bych chtěl říct pár vět osmákům, který nevědí, kam půjdou. Je úplně jedno, jestli nevíte, na jakou školu v 8. třídě půjdete, protože i já jsem se definitivně rozhodl až 2 dny předtím, než jsem podal přihlášku, a týden předtím jsem nevěděl absolutně, kam půjdu. Takže se nestresujte a fakt na to máte hromadu času. Ale nakonec jsem se rozhodl. Jako první jsem si vybral střední odbornou školu Nové Město na Moravě, obor železničář. Podle mě tahle škola má velkou výhodu v tom, že má internát spojený přímo s prostory školy. Škola spolupracuje i s Českými drahami. A když prváku podepíšete smlouvu, že potom u nich budete 5 let pracovat, tak máte nárok celé ty 3 studijní roky jezdit zdarma po celé České republice. Dále budete mít ubytování na intru zdarma a dostávat měsíční příspěvek 1500 korun. Studium probíhá tak, že týden máte praxi někde v okolí bydliště a týden studium přímo na škole. Jako druhou jsem se vybral střední školu Adolfa Kompinga ve Žďáru nad Sázavou, obor číšník. Původně jsem chtěl jít spíše na tuhle školu, ale když jsem se dozvěděl, že bych tam musel umět dokonale 20 jazyky, tak mě to rychle přešlo. Ale pokud chcete pracovat jako číšník, kuchař nebo cukrář, tak je to ideální škola pro vás. Tohle by bylo celé video, jestli vám líbilo, můžete dát like, odběr nebo video sdílet. Dále mě můžete sledovat třeba na Instagramu, který máte dole v popisku videa. Já se vám loučím a čau!